Přátelé, zdravím vás. Vítejte u dalšího dílu Amerik v Česku. Dneska si představíme Cadillac Avante z roku 1989. Sladká 80. léta. Doba rozmachu prvních osobních počítačů, videoher a vůbec celkové digitalizace, která byla používána jak v běžném průmyslu v domácnostech, tak samozřejmě v automobilovém průmyslu. A Cadillac Avante je toho naprosto učebnicovým příkladem. Název Avante byl vybrán společností General Motors ze seznamu 1700 počítačově vygenerovaných výběrů. Původně byl navržený tak, aby konkuroval Mercedesu Benz SL a Jaguaru XJS. Avante byl původně představen s mírně upravenou variantou motoru 4,1 V8 o výkonu 170 koní, používanou vlastně napříč modelovou řadou Cadillac. V roce 1989 byl motor nahrazen 8válcem o objemu 4,5 litru a výkonu 200 koní. V posledním roce, což byl rok 1993, byl nahrazen motorem 4,6 L37 Nordstar o výkonu 295 koní. Vzhledem k tomu, že Avante byl prvním modelem, u kterého byla použita celohliníková karoserie, tak se to podstatně projevilo i na hmotnosti vozu. Přestože ty výkony těch motorů v té době nebyly nějak závratný, ale zase na druhou stranu nějak se to neodlišovalo od evropské konkurence, tak ty parametry, co se týče dynamiky, byly jakoby hodně slušný. Tady ten 4,5 litr, který je pod kapotou, tak má zrychlení z 0 na 100 za 7,9 sekundy. A v roce 1993, když se tam poprvé začaly dávat ty Nordstary, tak to zrychlení dosahovalo 6,4 z 0 na 100, což bylo úplně perfektní údaj. Avante včlenilo mezinárodní produkční uspořádání, které bylo podobné jako u sportovních letadel na začátku 50. let 20. století s názvem Nash Healey. Karoserie Avante byla navržena a vyrobena v Itálii společností Pininfarina a byla dodávána 4600 mil, což dělá nějakých 7400 km, do americké konečné sestavy s domácím podvozkem a motorem. Speciálně vybavené Boeingy 747 byly vypravovány z mezinárodního letiště v Turíně a najednou pojmuli 56 karoserií. Letěli následně do detroitského letiště, kde ve vzdálenosti asi 3 km severovýchodně se nacházela továrna Hemtech Assembly Cadillacu, známá jako Avante Air Bridge. Nákladný přepravní proces pramenil z předchozího uzavření General Motors společnosti Fisher Body Plant číslo 18, která dodávala karoserii Cadillacu od roku 1921. Přátelé, poslouchejte ten zvuk, máme staženou střechu. To byl absolutně největší provar Cadillacu za celou svou historii, co vyráběli. Cadillac na tom prodělal tak jako neskutečný peníze, že se to snad nevrátilo ani do dneška. Náklady na přepravu byly tak obrovský, že cena tady těchto Cadillaců se pohybovala už v roce 1987 na hranici 54 tisíc dolarů, což v té době byla jakoby naprosto astronomická suma a byly to vůbec ty nejdražší auta, které se v Americe prodávaly. Obrovský problém rovněž nastával s tím, že Cadillac v podstatě nedokázal konkurovat v té době Mercedesu, který na trh přišel s legendárním SL-kem, které se vyrábělo až do roku 2001 a víceméně i vzhledem k cenové politice a k celkovým nákladům, jaké byly na výrobu toho Cadillacu, se v podstatě jednalo o naprostý propadák. Za tu dobu výroby, která byla od roku 1987 do roku 1993, se vyrobilo tohoto Cadillacu pouze 21 000 kusů. Z dnešního pohledu se jedná o sběratelsky velice zajímavý kousek a troufám si říct, že tohle je v podstatě americký auto, který je vším tak naprosto neamerický, že bych to spíš nazval takovou americkou Itálií. Je vidět, že Cadillac do toho narval obrovský peníze, ať už do vývoje nebo do samotné výroby a to auto se naprosto perfektně řídí a ovládá. Je to nádherně lehký, má to krátký rozvor, takže v zatáčkách to sedí jak přibity.
A ten přední pohon na tu dobu to bylo velice moderní koncepce, jako nemá to chybu. Všechny modely Allanté mají plně elektronický přístrojový a ovládací panel, který byl natočen směrem k řidiči a neobsahoval žádné knoflíky ani ruční ovládání. General Motors také implementoval elektronické ovládací prvky ve svých vozidlech středních až pozdních 80. let, jako jsou Buick Regata, Buick Riviera a Oldsmobile Tornado, ačkoliv tato vozidla obsahovala dotykový ovládací panel s názvem Grafické ovládací centrum, takzvané GCC, které se v Allanté bohužel neobjevilo. Co rozhodně stojí za zmínku, tak je celková kvalita zpracování toho interiéru a vůbec to technické zpracování. Po 30 letech veškeré přístroje, veškeré digitální ukazatele, které tady jsou, otáčkoměr, rychloměr, všechno funguje do nejmenšího puntíku. Není tam jediný pixel, který by prostě nesvítil, jo? A to je jako naprosto neuvěřitelný. Když to srovnáme třeba s autama 70. 80. let, kde vůbec digitální přístroje tehda začínaly, jo? Typicky můžeme vypíchnout Aston Martin Lagonda, který byl jako naprostým průkopníkem tady v tomhle. A kde ty auta v podstatě jako nefungovaly nikdy, jo? Tak tady tohle to se Cadillacu podařilo skutečně husarský kousek. O tom, o jak sofistikovaný se jednalo vozidlo na tu dobu, asi nevypovídá ten fakt, že celé natáčení probíhalo v nějakých 3 stupních Celsia. Měli jsme stáhnuty okýnka nahoru a měli jsme puštěny vytápění celého interiéru, nastavený tak, aby to foukalo v podstatě do všech míst. A musím říct, že na to, že to je 30 let starý auto, tak už v té době to měl Cadillac promakaný do nejmenšího detailu. Jako neexistuje, aby nám v tom autě byla zima. Ještě tady mám jednu parádu, to jsem neslyšel ani neviděl žádným jiným autě. Koukejte a dobře poslouchejte. Jo. Taky freestyle.